bude hrát 5 na 5 potom, jako by víš. Jo, ale... A proč tam jde ten druhý, jako jenom se ptám. Ne, ty vždycky vole pískáš, něco provokuješ. Don't you know I'm home. Tady to krásné vyhnutí. Jako Plauko na trestné lavici požádal, zda by se mohl nechat v šatně ošetřit. Tady je Koblasa, který se zjevil v předbrankovém prostoru. Pavel Pícha nahrával, Ondřej Slováček před brankou zakončoval. Zákrok, který předvedl Jakub Štěpánek proti Filipovi za stavu 2-0. Podívejme se na faul Niklase Pavla. Pěti. S O2 TV helmetkem se můžeme podívat na tu hokejku, která zůstala pod nožem Adama Poláška. A ten faul udělal Roman Přikryl za tohle vražení nahrazení. Tady sledujme hráče s číslem 23, teď. Jdeme na barva, jo? Teď mu to říkám natlačilo do brankovištění. Stačí, ne, stačí, stačí, jo? Pechy, koukal jsem do toho ze 3 metrů. Takže je tohle. Říkám, že takhle to bude, jo? Stačí! Stačí! Tohle byla trochu naháněná od Ladislava Špída na Arona Chmělevského. Dobrý, dobrý! Nech toho, Tohle je druhá přesilková formace motoru a teď pozor na tuhle situaci. Radovan Pavlík proti Čiliakovi. Hradec vede 3-0 ve vlastním oslabení. Zámořský dává gól! Jašek, Jaroměřského Jánatra končí v sítě a Třinec vede. Maroš, proti němu Polášek. Maroš se krásně uvolnil. Tohle je nádherná situace a Vítkovičtí dávají druhý gól. Ty. Velké zbraně tam zůstávají a Řepík pojistí vedení Sparty 4-2.